U Jana Krause jsem prohlásila, že některé ženy jsou krávy. A zatím si stojím. Ale mám lepší zkušenost s muži. Yeah. Ženy jsou, mají v sobě víc... Letos oslavila kulatiny, přesto paradoxně vypadá a cítí se daleko mladší než třeba před 5-8 lety. Září v seriálu Polda dostala novou šanci v divadle, jezdí s vele úspěšným představením, z něhož vznikl film a kromě toho, že je zamilovaná, je také čerstvě babičkou. Co víc si ještě může přát můj dnešní host, herečka Jitka Sedláčková? Jitko, vítej. No, děkuju za pozvání. Co víc si ještě můžeš přát? Já si nepřiju vůbec nic. Jak to? Nemáš takový nějaký přání, ne. Který... Všechno jsi splnila. Jako ty jsi... mě znáš, ano. Že já jsem velice svérázná a svá. Já jsem si nikdy nic nepřála a nepřeju si nadále nic konkrétního. Protože já vždycky, když si něco přeju, tak se to málo kdy splní. Snažím se nemít očekávání, abych nebyla zklamaná. A opravdu se mi daří, i když neříkám, že to vždycky přenáší slast, ale daří se mi žít v přítomném okamžiku, takže já opravdu mě zajímá, co je dneska. Mě nic jiného nezajímá. A nejvíc toužím po pocitu si říct, všechno je v pořádku. Hmm. To znamená, je to v té rodině, je to kolem mě, jsou to přátelé, ale pochopitelně jsem ráda, i když v Česku je všechno v pořádku, i když v Evropě je všechno v pořádku. A teď to bylo tak dlouho všechno v nepořádku, že k tomu pocitu, který sdílím sama ze sebou v tichu, že ticho mě dělá úplně nejlíp teď, tak jsem ztratila takovou vnitřní jiskru, která s tou dobou, kterou jsme teď prožili a budeme prožívat dál, něco ve mně zhaslo. Ale neznamená to, že jsem smutná, negativní, že jsem ztratila optimismus, ale taková zápalnost. Vlastně mám přání. Ale já nevím, když ho řeknu nahlas, já si prostě přeju být zdravá. No. A to je asi to nejvíc. No, tak to ví každý rozumný člověk, ví, že když jsi zdravý, tak všechno můžeš. Aby byl zdravý můj syn, jeho partnerka, jejich holčička, moji přátelé, lidi kolem mě, aby jim to zdraví prostě vydrželo pevný. Ale aby taky proto něco dělali, protože my Češi pořád říkáme, ale kouřil a umřel, tak já neumřel a tak dále. Tak já poměrně o sebe peču. Takže bych ráda byla zdravá, protože když budu zdravá, tak můžu dělat cokoliv. Můžu být chudá, bohatá, smutná, veselá, můžu být v lese, můžu být v Praze, ale musím být zdravá. To je svatá pravda, ale ty si v rámci tvého nebo vašeho představení Můžem i s mužem měla takovou hezkou hlášku 55+. To je pěkný hnus, bývala jsem kus. Mm. Ty jsi si to svého času asi malinko vzala za vlastní, ale teď mi připadáš, promiň, že čím jsi starší, tím zraješ a jsi spokojenější, veselější, tak čím to je? To souvisí jedno s druhým. Prostě musela jsem na sobě hodně zapracovat. Samozřejmě, že 55+, to je pěkný hnus, je nadsázka. Irena Pavlásková mi říká, proč dehonestuju ženy v tomto nejlepším věku, ale já nikoho nedehonestuju. Mně jde o to, umět si ze sebe prostě udělat srandu a já se dávám šanc. A spousta žen mi píše, říká, to je skvělý, že jste to takhle řekla, my to taky tak cítíme, ale je vidět, že se dá prostě zapracovat na tom. No tak málo platný ten čas utíká, no a najednou si řekneš, ježišmarja, to přece není možný, že mě je 60, jo. Ale ano, je to nadsázka, je to humor, je to sranda, dokonce mě píšou různý ženy, že jejich kamarádka má 55. narozeniny, abych do telefonu popřála touto písní. No tak je to spíš, že si dělám srandu sama ze sebe, no, ale jako úplně stáří nesnáším dobře. Jako to, že stárnu, já nejsem úplně ten příklad. Já to možná musím takhle schazovat. Nejseš Květa Fialová. Nejsem Květa Fialová. A abych prostě z toho třeba neměla depky, nebo prostě samozřejmě každému to letí, no. Tak je to, a že jestli máš dojem, že vypadám, že to jde, tak je to tím, že já běhám,
to je o mě známo, ten lockdown jsem proběhala. A dokonce listopad, prosinec jsem už běhala 3x denně. Bylo mi nádherně, bylo to fantastický období. V lednu jsem běhala, v únoru jsem běhala, v Průhonickém parku. Za každého počasí? Za každého počasí. Několikrát jsem upadla na ledu, měla jsem několik zranění. Svatý Jan pod skalou jsem sjela ze schodů, prostě až ze zhora. Ale prostě nedalo mi to a bylo mi strašně dobře. Takže běhám. Snažím se jíst málo, ale taky tomu umím urvat drápy, takže jistý druh čokolády, jsou to takový karamelový mističky, já nevím, jestli se to tady smí říkat, a v tom je čokoláda, tak to jsem ti nějak otevřela a teďka jako na to koukám a říkám, kdo to snět, a to jsem byla já. Ale já mám reflux jícnu, takže já zase sladký nesmím, takže ono to je jedno s druhým. No. No ale že bych vypadala nějak úžasně, to si teda nemyslím. Můžu si slíknout šaty a pak teprve uvidíš, jako, jak je to úžasný. To už je asi do jiného pořadu. Dobře. Nicméně během toho covidu, během toho lockdownu, ty jsi měla takové období, kdy i veřejně si se svěřovala s tím, že ti to nedělá dobře, že jsi měla velký problém vyjít na chatě, na Žilivě za branku, že přišly ty deprese. A ty byly z čeho? Že jsi se bála toho, co bude dál, nebo že jsi nevěděla, co se kolem vlastně děje? Kolem jako? Nás? Jedna věc je byla, že jsem se bála toho, že to dostanu. Druhá věc je, že jsem se nechala opravdu zbláznit a měla jsem si ruce v savu. V savem jsem umývala, prostě syn chodil nakupovat. Fakt jsem, jako mě bylo nejlíp za tím plotem. Ale tak jsem se uzavřela do sebe, že jsem potom nebyla schopná jít ani nakoupit do obchodu. Takže kamarád v Želivu má takový malý obchůdek, mě vozil nákupy v krabici za tu branku právě, objednávala jsem si ty věci online, naučila jsem se nakupovat přes internet tím pádem, ale hodně jsem četla. Takže jsem četla, byla jsem na zahradě, pozorovala jsem přírodu, takže ono to něco do sebe mělo. No ale tak to bylo na začátku, že jsem z toho fakt měla deprese, protože jsem nebyla schopná pochopit, co se to děje. A já vždycky svoje informace sbírám více zdrojově, to znamená, nenechám se prostě tím veřejným mainstreamem ovlivnit. Takže jsem měla velké pochybnosti o původu viru. No a vůbec jsem netušila, že po loňských prázdninách nastane v podstatě v Česku apokalypsa. A co jsem mluvila s řadou zdravotníků, tak to muselo být něco strašného. A stále pátrám po informacích, ale my se to nikdy nedozvíme. No. Já teda určitě ne, už ve svém věku, jak to teda je. Je to skličující pocit, že vlastně pátráš po něčem, co nějak může být jinak, než je nám předhazováno? Teď nikdo nevíme, jak to je, že jo? To znamená, že můžou nás napadat různé věci. Občas mě to přepadne, ale protože já jsem hodně ovlivněná tím Jardou Duškem a čtu jeho názory, poslouchám jeho rozhovory, tak jsem se uklidila do toho ticha a vlastně přestala jsem sbírat informace, přestala jsem o tom přemýšlet. Chovám se autenticky, přirozeně. Přestala jsem se bát, ale jsem opatrná. No, ráda bych zase pracovala, pochopitelně, protože všechno, co jsem si našetřila, tak jsem rozpustila za ten rok, protože my umělci OSVČ jsme nebyli nějak zvlášť podporováni. Ale já si nestěžuju, jsou na tom lidi hůř, přežila jsem to, zvládla jsem to. Co ti pomohlo z těch stavů té deprese nejvíc potom, kromě toho čtení? Běhat. Běhat, jenom to běhání hlavně. No běhat a vlastně jsem si dala do pořádku svůj život ve smyslu pracovním, takže jsem přesedlala do jiného divadla. Dala jsem si do pořádku kontakty s lidmi, promyslela jsem si některé moje kroky další, ale byla jsem tak klidná, bylo to vlastně bylo to fajn. Jako mě znervózňují teďka všechny ta rozkopaná Praha, ty zácpy v autech, to troubení, ta agresivita lidí, to, že tady na Václavském náměstí si jdu koupit kávu a tam je před jedním obchodním domem fronta na hodiny a já si říkám, pane bože, proč ty lidi netráví ten čas o prázdninách někde jinde, v přírodě, no, ale co já mám komu co radit, no. Ale tak jako to běhání a já se umím soustředit jako sama na sebe a naučila jsem se, že je mi se mnou samotné dobře.
No ale pak je tady ještě jedna věc, kterou si pak taky prozradila, a to, že v tvém životě se objevil nový člověk, nový muž. Nebyl i to důvod, že to z člověka trochu spadlo, že to měl s kým sdílet, měl trochu jiné starosti, milé? My nezdílíme vůbec problém COVID, vůbec. Jasně, jasně. Ne. To já jsem totiž zvyklá, jak jsem celoživotně sama, od malá jsem taky vyrůstala sama s maminkou, tak já jsem zvyklá si věci řešit sama. Takže to nesouvisí vůbec s žádným vztahem. Ano, objevil se muž, musím říct, ne, on se neobjevil, on se v mém životě objevuje 35 let a je to děsně prýma člověk, ale rozhodla jsem se, že teď ještě příští týden uděláme nějaký hezký fotky a tím uzavírám toto téma, protože tím, že já jsem tak otevřená, mám tak otevřený srdce a jsem tak upřímná, tak já to vždycky všechno s radostí chci říct a zjistila jsem, že mou radost se mnou lidi úplně nebudou sdílet. A neříkám, že by mi to ubližovalo, ale je tam rozumím těm celebritám, což za to já se nepovažuji, těm opravdu lidem veřejně známým, že často jim vztah nevydrží, protože se jim do toho prostě namontuje někdo. Já nevím, já jsem to zveřejnila z takové radosti, z takového velkého entuziasmu, že i v mém věku se to může stát. Ale ono, je to trošku komplikovanější a nerada bych o ten vztah přišla díky tomu, že jsem to vykřičila do světa. Já jsem chtěla dát jako příklad ženám mýho věku, že to nekončí a že se to může stát, ale nerada bych na to doplatila. Já jako chráním svoje soukromí a ty mě znáš, že já jsem nikdy o sobě moc o mě nikdo nic nevěděl. A najednou jsem se stala jakýmsi zbožím. A já vím, že ta popularita, to je nesmyslný, to je blbost úplná. Takový to, že člověk je veřejně známý, pomáhá v té profesi, protože když jsi veřejně známý, tak máš větší šanci, že tě obsadí, že ti dají práci, jsou to spojené nádoby, ale možná, že jsem potom svým způsobem toužila, je to možný. Já přiznávám vždycky moc ráda svoje chyby. Někdo řekne, ne, já jsem to sám nechtěl. No to není pravda, jako já jsem poměrně ambiciozní herečka, ale neznamená to ambiciozní, že obcházím večírky a říkám si o práci. Vždycky jsem se chtěla prosadit prací. Ale teď už o sobě mluvím moc. Mm-hmm. Takže najednou jsem dostala trošku strach. Ale je pravda, že si mnoha ženám pomohla právě proto, že si některé ženy myslí, že po 50, 60 to končí, protože vezměme si například babičky Boženy Němcové, které bylo přes 50, už to byla v podstatě stařenka. Dnes... Pro mě křupavý salát. A dneska je to krásná žena, která vlastně má spousta let před sebou. Ale mluvím o tom proto, protože ty si, aspoň se mi to zdá, rozkvetla. A to, že někdo závidí, je přece jeho problém. Nemyslíš? Jo, já to v tu chvíli taky vím, ale přece jenom ten pocit toho sevřeného žaludku, proč mě ten dotyčný nemá rád, za co, když mě vůbec nezná. Mm. No, já mám lidi ráda, já jsem takový otevřený komunikativní člověk a taky mě hodně žen píše, můžu vám zavolat, já dám každému číslo, s každým si povídám o tom, jestli hubnu zrovna, nebo jestli držím nějakou dietu a jestli piju a nebo nepiju a jestli je pravda, že jsem pila a takový, prostě s každým si popovídám ráda, ale prostě najednou jsem měla, najednou teď mám pocit, že jsem se dala v šanc moc a mám z toho trošku prostě takový divný pocit, no. Já se jako svěřuju bohužel ráda. Samozřejmě já jsem taky milovnice Instagramu, protože já jsem byla poňouknuta, že v mém věku Instagram nemá smysl. No tak to mě neměli říkat. Samozřejmě to je pro mě naprostá rozbuška, takže jsem udělala asi 5 000 lidí za 14 dnů. Ono už to dneska není, ten Instagram není to tak rychlý, jako to bývalo a já taky na Instagramu neobchoduju. Já si dělám legraci sama ze sebe, dělám si legraci z mého partnera, to je, ten mě hodně jako nahnal divaček, no a doporučuji věci, které si sama koupím a zaplatím. Mě by hamba fackovala před lidma, kteří třeba nejsou na tom teďka finančně dobře a nikdy nebyli, abych jim řekla, kupte si tady ten krém, je fakt vynikající a bude to prostě drahá záležitost, kterou oni si nemůžou koupit. A mám i takovou, jako takový přání, že pakliže bych byla oslovena a byla jsem oslovena a dostala dárek, takže si vždycky řeknu o ty dárky dva.
když je si to možné, a když řeknou ne, já řeknu tak bohužel, já se chci rozdělit prostě, já bych chtěla mít takovej Instagram průtokový ohřívač, abych se mohla trochu charitu jako podělit. No to není ani úplně charita. Charitu já dělám jiným způsobem, že prostě pošlu peníze, kam jsou potřeba a hodně mi píšou teďka lidi na Instagram o potřebných lidech, tak zase to musím zvažovat, protože nemůžu prostě denně pomáhat každému. Sama teda teďka musím říct, že trošku šporuju peníze, protože zase musím trošku něco vydělat, no. Ty jsi tady zmínila jednu věc, já jsem to říkal v úvodu, že jsi přesedlala z divadla do divadla, před lety jsi neúplně dobrovolně opustila jiné divadlo pod Palmovkou, pak se tě ujal Jan Hrušínský, kde jsi dostala úžasnou šanci, úžasné věci a kdo to viděl, tak musel smeknout. No a pak přišel zlom, kdy přišel rozchod s Janem Hrušínským, co zatím bylo? Ono je to těžký analyzovat. Já si opravdu, Honzi, vážím za to, že mě vytáhl zpátky na jeviště. Dostala jsem krásné příležitosti. Poslední Aristokratce jsem dělala opilou kuchařku a myslím, že mě měli diváci rádi. Dělala jsem tetu Kateřinu Saturninovi a dostala jsem Florence Jenkins Foster ve hře Uchvatná v režii Jana Hřebejka se skvělým týmem. Měli jsme širší nominaci na cenu Thálie v oboru muzikál. Pro mě ohromný úspěch. A něco se mezi náma s Honzou stalo. Nebyli jsme schopní si sednout a vysvětlit si to. Já se domnívám, že v tom hraje roli třetí osoba. A pokud máte ve svém okolí člověka, který manipuluje, tak může zničit letitý vztah. A já mám dojem, že tohle to se stalo. A mě to mrzí, protože já jsem s Honzou kamarádila a s jeho ženou Miluškou od mých, já nevím, 23 let a vždycky jsem je měla ve velký úctě a mám je v úctě dál. Jezerce držím palce, ale já jsem se tam už necítila dobře. Honza těžko snášel mou přítomnost. Ale to neznamená nic na tom, že nefandím tomu divadlu. To vůbec ne. Já prostě nemám v sobě jakoukoliv stopu zášti. To je moje svoboda. A ten den, kdy jsem teda našla odvahu a po dlouhém rozhodování, kdy jsem opravdu byla nešťastná, svěřila jsem se Lukášovi Vaculíkovi, že nejsem šťastná. Dokonce jsem se rozbrečela, když jsem mu vyprávila určitou situaci. A on mi řekl, hele, jako s tím musíš něco dělat, přece to takhle nemůžeš nechat být. Já jsem měla dojem, že nechávám divadlo ve štychu, ale když byl lockdown a všechno vlastně se zastavilo, tak jsem si řekla, teď je asi vhodná chvíle na to, abych nepokazila sezónu, abych nezapříčinila zrušený představení. No a podala jsem tedy výpověď. No a ten den, co jsem jí odeslala, mi odpoledne napsal Karel Heřmánek mladší, že by mě rád oslovil na konkurs do muzikálu Kabaret. Připravila jsem se na konkurs, přišla jsem na konkurs, zúčastnila jsem se, vyhrála jsem. Ne, nevyhrála, alternuju s Hankou Seidlovou, skvělou herečkou a je to role Fräulein Schneider. No a já se teda v Bezábradlí cítím skvěle, protože já jsem obklopená mladýma lidma. A tam cítíš, že oni mají to ego fakt v pořádku, oni se neberou vážně. Tam není žádný takový, jako, že někomu poklonkuješ, tam prostě seš. No a já, jako mě Karel Heřmánek a jeho žena Nikol jsou prostě famózní lidi, no. To jako na ně je radost se dívat. Karel tam to předal, myslím, ten velký Karel Heřmánek to předal svým synům. A teď zase je radost, když oni tři tyhle ty synové úžasní tam jsou a vidíš, jak fakt od rána jedou a jako makaj. A teďko to v divadle nebude jednoduchý, aby jsme získali lidi. To bude velice těžký, no. Ale tak jako jedou a já jim fandím a jsem moc ráda, že jsem zase u něčeho, co začíná. Oni jsou na začátku a já se patřím mezi i jejich první herce. No tak to je přece nádherný. I to ti vlilo krev do žil, novou energii? Já jsem žádnou nepotřebovala. Já ji mám z toho běhání. Já to neumím vysvětlit. Já si opravdu profesně si nic nepřeju, přijímám, co přichází. Ale nepřeju si vůbec nic. Jak jsi říkala o tom, že na té jezerce se stalo něco a že to možná je v tom třetí osoba. Nezvykla jsi si za tu dobu v tom showbiznesu nebo v té kultuře na to, že tady ty zášť, nenávist, pomluvy prostě jsou v téhle oblasti, asi možná větší než v jiné oblasti?
Ty pomluvy jsou stejné v každé oblasti. Ono to je u doktorů v nemocnici, u sestřiček, ono to je u já nevím koho. Hele, nezvykla a odmítám si na to zvyknout, ale ono je to vždycky úhel pohledu. Když by si se dotázal toho protějšku, tak zas bude mít on svoje důvody. Já si myslím, že všechno je o veliký toleranci. Být prostě tolerantní k názoru toho druhého člověka. Prostě, aby tam byla vůle, aby tam byl trošku vzduch, aby to nebylo tak upjatý všechno, aby se lidi nebáli říct svůj názor, aby neřekli, hele, mě tohle nevyhovuje, teď my se furt všichni bojíme. To můj syn vždycky přijde s nějakou větou a řekl, za komunistů to byla jedna velká totalita a teď je to milion malých totalit. A ono to tak je. Prostě koho chleba, jíš toho píseň, zpívej, hotovo. Ale kde teda vznikne ty názory, kde v toho dialogu přece vzniká něco dobrýho. Já moc ráda pochválím, když je něco prýma, ale zároveň se mi úplně nelíbí všechno, tak proč bych to neřekla? Jako, jo? A já už se jako nebojím, ale vyjadřuju se v podstatě kriticky daleko méně, než jsem to dělala. Svého času si, co si u Jana Krause prohlásila, pak přišla ta smrš. Situace i vlastně na té Palmovce, že jo? U Jana Krause jsem prohlásila, že některé ženy jsou krávy. A zatím si stojím. Ale Irena Pavlásková mi řekla, Jitunko, to je věta vět, ale je to příliš silný výraz pro obrazovku. A měla naprostou pravdu. Takže já se většině žen omlouvám, ženy mám velice ráda, mám kolem sebe děsně prýma ženy, ale jako každá z nás se jistě setkala s nějakou dámou, která mohla připomínat Kuzhovězího, ale já jsem taky někdy jaksi zahovězí. Ale mám lepší zkušenost s muži. Jo. Ženy mají v sobě víc, vymyslejí větší kulišárnu, víc. Já to teďka vidím, když jsem s tím, mám ten nový vztah, tak vidím, co ženy dokážou. Tohle tom chlapi neudělají. Prostě chlapi jsou v tomhle jedinečný, průzračný, jsou v tom jednodušší, nejsou tak tu zášne cejti, nejsou tak jako nepopíchnou tolik. Nevím, já prostě si rozumím s muži a tak to zůstane. No ale vy jste před lety udělali krásné představení, které se stalo vyloženě legendární, a to je Mužem i s mužem, které dostalo i filmovou podobu. A tam jste si vlastně vy ze sebe udělali všechny legraci, zároveň to byl trošičku narážka na to, jak ty ženy vlastně touží po těch vztazích a ono to furt nefunguje. Objeli jste s tím několikrát republiku. V jaké fázi je to teď a můžou se diváci těšit na divadlo a kdy bude film? Tak, na divadlo se těšit můžou, hrajeme, včera jsme hráli pod Žižkovskou věží a bylo teda narváno, jo. Tam bylo snad 600 lidí a fakt jako i stáli a prostě my jsme si to užili, oni si to užili, mě bylo teda opravdu po dlouhý době na jevišti nádherně, těším se tudíž na novou sezonu a trošku mě to nakoplo. No a film je ve Střižně a ten lockdown to pochopitelně pozastavil, takže co já vím, tak teďka budou nějaké dokončovací práce, ale přesně kdy to jde ven, nevím. Ale vím, že jde film 18. listopadu půjde ven film Ireny Pavláskové Vánoční příběh. A tam jsem dostala od Ireny překrásnou příležitost. Napsala roli přímo pro mě. Protože když jsem to četla, tak jsem řekla, je, ta paní, to je mi hrozně podobný. A ona říká, no Jitunku, je to taky podle tebe. Takže, a hraješ koho? Hraju maminku, tří děti, Jirka Labus, manžel, nápadník Olda Kaiser. Takže Irena mě dala to výsostné postavení, že mě postavila mezi tyhle ty špičkový herce a že jsem si to s nima mohla užít. Měla jsem tři skvělé děti, no ale hlavně spolupracovat s Irenou Pavláskovou, to jsou lurdy, to je zázrak, protože ona je nesmírně laskavá, ale ví přesně, co chce. A velice laskavým způsobem umí navést herce tam, kam ho potřebuje navést. A dokonce, to se bude ženám možná zamlouvat, že jsou režiséři, kteří, když máš jaksi nedostatky postavy, který 100% mám, a zařízne se mi spodní prádlo neboli podprsenka na zádech a udělá ti to tam moc hezký špek, tak ta Irena řekne, Jitunko, narovnej se. Jiný režisér si toho buď nevšimne, anebo řekne, kéž by se ještě ohnula, aby tam ty špeky měla dva. Takže Irena hlídá i tohle, aby ta žena vypadala
adekvátně k věku. A není to tím, že to je fajn. Žena, že vnímá, jak by to bylo nepříjemný samotný. No ale jestli má tuhle empatii v sobě, tak klobouk dolů, jestli i tohle uhlídá. Když jsi hovořila o tom mužském prostředí, tak my tě vídáme poměrně dlouho a často v seriálu Polda, kde jsou kolem tebe samý chlapi téměř. Jaká je to spolupráce? No, Polda to je srdcovka, to prostě, ale i diváci mají rádi postavu Vandy, to jsme si na začátku nikdy vůbec nemysleli ani ve snu, že by ta Vanda mohla takhle mezi diváky vplout a byla by to postava průchozí a postava, o kterou se to dá nějakým způsobem i chvilkama opřít, je to takový koření toho seriálu. No tak na tom je nejlepší prostě to moje souznění s režisérem Jardou Fujtem a Davidem Matáskem. My se s Davidem zdáme opravdu od 15 let, jeho 15, mých teda 17, a, nebo já nevím, zhruba takhle se známe, hráli jsme spolu v představení Kdo se bojí Virginie Woolfové, známe se opravdu velmi dobře, já znám jeho děti, on zná Fildu, prostě jsme ta generace, která spolu takhle vyrůstala, ale David je absolutní profesionál, ale je s ním absolutně pohoda na place, sranda, je maximálně připravený a když já jdu s energií dolů, protože někdy se točí opravdu ty moje bary, se točí celý den a já už potom večer ani nevím, jak se jmenuju, tak on mě vždycky pozvedne a řekne, ještě vydrž. A ještě něco udělá, abych se probrala, nebo řekne, neudělala jsi to, co jsi měla udělat, ještě mě poradí, protože je to oproti mě velice zkušený hráč před kamerou. A tam jsem si uvědomila, že ne každý herec má na to, aby utáhl hlavní roli. A on na to má. On má velký tah na bránu, lidi ho mají rádi. Je prostě, David je skvělý. Já nevím, kam bych ho až vynesla, já bych mu nejradši dala pusu teď. Prostě David je opravdu skvělý kluk. Čeká nás, co vím, tak nás teďka točíme pokračování. Už točíme. A začátkem ledna bychom měli všichni vyjet na hory, kde budeme točit zimní díl, kde já mám catering. A na to se teda hodně těším. Jako to by mohlo být hezký, tak musím být v lednu v kondici, zdravá, fit, abych si to mohla užít. Znám tě jako komediální herečku, znám tě jako dramatickou herečku. Kde se cítíš nejlíp? No tak já jsem stará komédie, to je jasný. Často, aniž bych se vůbec dovolila vykoupat ve slávě paní Bohdalové, tak Jarda Dušek mi říkal, ty jsi taková Bohdalka, viď? Protože já trošku, když hraju mužem i s mužem, tak si chvílema připadám jako v televarieté. Kdy skvělá paní Bohdalová bavila s panem Dvořákem diváky a to já mám ráda komunikovat s těma lidma a tak se předvádět jako a ruce v bok a plácat se do stehen a tak jako vyprávět lidově, abych se těm lidem přiblížila, tak to tam sázet na tom jevišti. Tak já si myslím, že je mi dobře v komedii, ale úplně nejradši mám, když se to střihne. Když to člověk drží na té úzdě, tak to mě jako baví, ale potřebuji jako herečka maso. Já potřebuji materiál. Jo, to už kdysi, já nevím, kdo to řekl, Petr Weigl, famózní režisér Petr Weigl, se kterým jsem měla čest pracovat jako mladá, tak on řekl, že pro mě musí být speciálně napsaná role nebo musím být dobře obsazená, protože jsem spíš typ. Já jsem nikdy nebyla krasavice, nikdy jsem nebyla vysoustružená, nádherná žena, vamp, nikdy prostě. Já jsem byla vždycky typ. A do 50, mezi 40 a 50 jsem byla taková nevzhledná, tlustá, podobaná krabice s pár klupama na hlavě, než jsem pochopila, kdo bych mohla být. No a po té 50 začaly chodit jiný role, akorát v té Vandě mě lidi vyčítají, proč jsem tak rozcuchaná. Tak teďka přemýšlím, že možná se učešu teďka před tím natáčením. A ten důvod je nějaký nebo není? No tak já tak jako jsem měla pocit, že prostě ty vlasy jsou takový jako načechraný, takový a když si do toho hrabu celý den, tak už chudáci maskérky mě neuhlídají, protože se furt hrabu v hlavě a furt, abych jich měla víc, než mám, tak potom se rozcuchám a už to tak jako dojedeme. No ale je to Vanda, je to prostě hostinská, hospodská, barmanka v tomhletom věku, ve kterém jsem já a je spíš sympatická takovou tou přímočarostí, takovou tou jadrností a selským rozumem a prostě tím je asi sympatická lidem a jak lidi říkají, že to jste vy to vůbec nehrajete. A někdy mě lidi říkají Vando. To je hezký, to jako to vlastně... Takže tě nevadí to spojování herečky, role a
Vlastně některé herečky to nemají rády, že jo? No tak u té Vandy mě to nevadí, ale teďka budu hrát vysloužilou prostitutku, tak tam by to bylo horší, jako jo. Ale ne, tak to si dělám legraci. Já prostě dostávám teďka moc hezký příležitosti herecky a je fakt, že tím, že já nejsem vyčerpaná, že já jsem vlastně na začátku a jak já říkám, jsem objev do 60 let, tak já jsem vlastně asi připadám jako začínající herečka. Takže já jsem ze všeho jako taková nadšená, mám ze všeho radost, jsem překvapená, že mě někdo vůbec zná. A nebudeš mi věřit, ale ještě před lety jsem ani na veřejnosti nebyla moc schopná říct, já jsem herečka, protože jsem si říkala, mě nikdo nezná vůbec, přece jim, jo, a tady v Česku řekneš, já jsem herečka a odpovědi, a v jakém seriálu hrajete? Ne, já hraju v divadle, jo, aha. No. Ty jsi se stala nedávno babičkou, tak na co se těšíš teď nejvíc? No tak jako já to vlastně nevnímám, že jsem babička a že ta Avinka je vnučka, ale když jsem ji viděla poprvé, tak to tělo, jestli to jsou hormony nebo já nevím, se zalilo takovým zvláštním teplem. A to teplo prostě se rozlejvalo od srdce a vy cítíte lásku a vůbec nevíte proč. Vy toho tvorečka neznáte, vidíte ho poprvé, vy se neznáte vůbec, dva tady lidi, ale prostě zalije tě něco neuvěřitelného, takového laskavého, něžného. Ta naše Avinka je hodně malá, takže je to takový brouček malinkatej, už dohání tu porodní váhu, takže já se trošku bojím s ní zacházet, ale zítra se jdu učit hlídat už. Protože snacha je hodně pracovitá, hodně statečná. A obdivuji, a to se taky nestává, že tchýně tu snachu takhle pochválí, ale já ji musím fakt velice pochválit. Je to výborná maskérka. A čeká mě s ní spolupráce na seriálu, takže bude pod kontrolou, já taky. No a to štěstí spočívalo taky v tom, že je šťastný můj syn. A to najednou se ti nějak zvláštně všechno propojí a řekneš si, jo, tak je to prýma, no. Tak asi to takhle nějak jako mělo být a je to tvoje krev, no, a cítíš lásku. A neřekneš, já jsem tvoje babička, ty jsi moje vnučka, já jsem Jitůška, ty jsi Avinka, ne. Prostě cítíš jenom lásku, něco mezi nebem a zemí cítíš. A teprve časem to začne s těma zážitkama, těma pokrokama, co to miminko bude dělat. Tak já doufám, že všechno bude v pořádku a myslím na ní. Přišla jsem domů a vůbec jsem netušila, co to se mnou udělá, že jsem si prohlížela tu Avinku, tu naši holčičku Avu Marii, jsem si prohlížela neustále ty fotky. A jsem říkala, to přece nejsem já, která, prosím vás. A já furt jsem koukala na ty fotky a furt na ně koukám. A když je mi smutno, tak napíšu Karolíně vyfotit. Ona spí, nevadí, vyfotit. Tak si ji prohlížím, no a budu se jí věnovat, co budu moct, co mě budou stačit síly. Jitko, já tě přeju hlavně hodně zdraví, hodně sil, hodně štěstí, hodně lásky. A děkuju, že jsi přišla, že jsi byla upřímná, otevřená a že jsi byla naším hostem. No a já děkuju, že jste mě tedy pozvali a že jste také byli ke mně snad upřímní a hlavně otevřený srdce. Jo. Ale já nechci být ezoterička, ale fakt jako být v klidu a tichu. Takže jdu do ticha. Pa, pa. Náš dnešní host Jitka Sedláčková.